A nakonec tady máme auto s čipem. Tady je vidět, že ten původní čip tady zůstal, byly tam přerušený spoje, které jsou mezi těma jednotlivýma prvkama a tou elektronikou a vyvedený drátkama tady do toho horního čipu, do té elektroniky, která je umístěná zatím provizorně tady na tom dřívku nahoře. Součástky, které tady jsou zhruba stejný, nebo ve stejném počtu jako ty, které jsou v tom čipu, jenom jsou větší, takže to vypadá celý mohutně. Na rozdíl od toho čipu, který je uvnitř, umí tento několik zásadních věcí, o kterých se zmíním potom později. Co se týče toho hardwareu, tak je tady navíc brždění, pasivní brždění, zkratování motoru a je tady potom dál navíc infradioda, která bude otočená a bude vysílat data ze spodku vozu směrem do té dráhy, kde bude snímač, kde se budou snímat další údaje. Zase, co se bude vysílat, bych rozebral později, nebo bych popsal později. Jinak je to úplně stejný, zhruba stejná frekvence. Procesor je teda daleko méně výkonný, protože tady postačil tento. Zase nejspíš by šlo využít něco výkonnějšího, ale potřebujeme stlačit trošinku cenu, protože to člověk nedělá v 1000 kusech, ale v pár kouscích. Takže já bych řekl, že zatím asi všechno.